Zdravím všechny cestovatele, milovníky tepla, modrého moře a bílého písku. Zdravím z ostrova Makunudu. Ostrov Makunudu se nachází zhruba 50 minut rychlolodí z letiště z Malé, kde vás místní management vyzvedne a právě takovouhle lodí vás přiveze na ostrov. Ostrov Makunudu není svou rozlohou úplně z největších a naleznete jej v severní části Malé atolu. Po příjezdu tady na tohleto molo, kde v noci můžete sledovat třeba žraloky vouskaté, a tady na té pláži, která je vlevo, můžete sledovat i malé čerstvě narozené útesové žraloky. Přicházíte na recepci, kde vyřídíte všechny potřebné formality a hurá, můžete si začít užívat pohostinnosti tohoto ostrova. Tak, jak jsem zmínil, ostrov Makunudu nepatří mezi ty největší. Je tady 36 chatek, tedy zhruba nějakých 72 až 80 obyvatel návštěvníků ostrova. A můžete si tady užít typickou maledivskou pohostinnost v takovém příjemném prostředí, kde vás pozdraví lokální management. A na recepci, pokud se dáte doprava, tak můžete vypůjčit knížky. Je tady malý obchůdek se suvenýry, tak můžete kouknout. A hnedka za obchůdkem se nachází bar, který je otevřený od raných až do večerních hodin. V rámci All Inclusive máte většinu nápojů v ceně. A pokud byste zvolili jiný typ stravování, snídaně nebo snídaně s večeří polopenzi, tak samozřejmě můžete nějaký ten drink zakoupit a ochutnat. Hlavní bar má i takovouhle skvělou terasu, kde jednak přes den můžete rozjímat na sluníčku a užívat si, pokud je dobré počasí, slunění za plné síly slunka. A nebo večer můžete pozorovat různou podvodní, ale i vzdušnou faunu. Jsou tady různí ptáci, kteří na vás přijdou kouknout, a jsou tady také ryby, na které můžete koukat právě tady dole v tom moři. Hned vedle hlavního baru se nachází ostrovní restaurace, kde také, jak jsem říkal, můžete využít all inclusive, tedy snídaně, oběd, večeře, nebo si můžete zakoupit jenom polopenzi či snídani a podle vaší chuti potom navštívit restauraci tak, jak budete potřebovat. V rámci tady toho baru se v all inclusive servírují také snacky ráno a odpoledne, takže nějaký sandwich, nějaká drobná pizza můžete samozřejmě využít. Snídaně v hlavní restauraci jsou vždy formou bufetu. Obědy a večeře potom v závislosti na množství návštěvníků je buď to à la carte, anebo formou bufetu. Musím říci, že kuchyně tady na Makunudu je něco opravdu skvostného. Vlastně jsme tady za těch 10 dní, co jsme na ostrově strávili, neměli žádné špatné jídlo a všechno bylo perfektně dochucené s tím pověstným maledivským úžasným servisem. Denně je k dispozici vždycky ryba, která je 100% čerstvá a pochází tedy z nedalekého oceánu. Potom se střídá hovězí či jehněčí, kuřecí, a pak jsou na menu vždy nějaké těstoviny. V případě, kdy je menu à la carte, tak to menu je vždycky čtyřchodové polévka, něco mezi, nějaký salátek, potom hlavní jídlo a dezert. A myslím si, že si zvolí úplně bez problémů každý. Dvakrát v týdnu pro vás zdejší personál připraví, co se jídla týče, malé překvapení. V úterý jsme zažili maledivskou noc, tedy lokální speciality. Je to takový střih s asijskou kuchyní, trochu kořenité, ale masuny, které je třeba typickým
ranním jídlem nebo jídlem ke snídani tady na Maledivách. Je to strouhaný tuňák s kokosem, limetou a bylinkami cibulí. Je naprosto výtečný. A druhé překvápko, které jsme tady zažili, tak byla barbecue noc, kde tady, jak je restaurace, jsme nyní venku, tak personál připravil stolečky venku a pokud je vhodné počasí, tak si můžete užít barbecue noc venku tady pod širým nebem a koukat na hvězdy, koukat na ten skvělý oceán, na ryby, které jsou v něm i večer a užívat klid tohoto ostrova. Tak jak jsem zmiňoval, na ostrově žije spousty fauny, flóry a všudy přítomní kraby, kteří vás budou doprovázet, ať už jste u vody nebo na souši, jsou skvělými společníky, můžete na ně koukat, můžete i vzít do ruky. Je to zvláštní pocit lechtání, když vám lezou po ruce. Ale opatrně s nimi, jsou to samozřejmě živí tvorové. Pokud je odliv, tak ostrov Makunudu můžete úplně v pohodě obejít suchou nohou. V případě přílivu potom využijete ty vnitřní cestičky, které jsou příjemné, jsou pod stromy, je tam krásný chládek a můžete objevovat i ta místa, která v případě přílivu nevidíte a obnaží se různé korály, spousta krásných ulit je tady vidět přímo na pláži. Pozor s těmi ulitami, neodvážejte domů, protože obvykle další větší krab ulitu využije tak, aby mohl růst. Tedy každá část toho ekosystému, ať už je to ve vodě, ať už je to ve vzduchu, ať už je to na pláži, má nějaký svůj význam. Ostrov Makunudu je celý obklopen plážemi. Ostatně podívejte se, jak Makunudu vypadá ze vzduchu. Získali jsme povolení natáčet tady s dronem, tedy máme krásné záběry celého ostrova a ty pláže jsou přesně ten maledivský bílý zářivý písek. A nicméně díky tomu, že je ostrov otevřený do oceánu, možná bych doporučil vzít si boty do vody, protože někdy může být složitější se přes ty úlomky korálů do vody dostat. Všechny bydlíky tady na Makunudu jsou, jakých řekněme, 30 metrů od pláže. Opravdu je to malinkatý kousek. A všechny ty bydlíky mají k dispozici plážová lehátka. Tedy pokud se chcete slunit, máte možnost, můžete přímo na pláži. A nebo Makunudu teďka renovuje ta svá ubytování a v letošním roce první polovina ostrova získala tady tyhle ty krásné verandy, kde můžete posadit venku a nebo můžete samozřejmě relaxovat pod stromy. Na ostrově Makunudu není k dispozici žádný bazén, ale kdo by taky samozřejmě chtěl být v bazénu, když ten bazén, ta vodní plocha, která je tady kolem ostrova, má permanentně v každou roční dobu nějakých 29 až 31 stupňů Celsia. To samé je i s počasím. Nyní je konec srpna a při našem příjezdu jsme zažili dva trochu deštivé dny, kdy je skvělé se i na ty bouřky dívat nad otevřeným oceánem a zbytek našeho pobytu byl takto azurový a plný sluníčka. Všechny bungalovy tady na Makunudu jsou vybaveny klimatizací, tedy pokud už by vám bylo velké horko, tak samozřejmě můžete trávit jednak pod stromy na takovýchto písčitých uličkách, silničkách, které jsou tady na ostrově všeho všude tři. Ten ostrov obejdete v pohodě za nějakých 20-30 minut a nebo můžete být samozřejmě v klimatizované místnosti, tak aby se vám i lépe spalo. V severozápadní části ostrova se nachází taková vesnička pro zdejší personál. Zrovna včera tady personál měl svůj vánoční večírek, novoroční oslavu a je strašně příjemné se tady s tím místním personálem dát do řeči,
zjistit, co jsou zač, ať jsou z Malediv, Srí Lanky, Bangladéše, z různých koutů světa, a vlastně pečují o vaše pohodlí, tak abyste se tady cítili co nejlépe. Nyní se nacházíme v západní části ostrova, kde jsou takovéhle rozlehlejší pláže. A pokud je dobré počasí, tak tady můžete zhruba od 6 do půl 7 sledovat západ slunka. Ty západy tady na Maledivách jsou naprosto úchvatné. Ostatně koukněte sami, jak mohou i vypadat. A právě v téhleté západní části se nachází i Sunset Bar. Jednou, dvakrát do týdne je Sunset Bar otevřený a můžete si užít drinky právě při sledování západu slunce. Ty drinky, které jsou servírovány tady v Sunset Baru, tak nejsou součástí ani all inclusive, ale za velmi dobrou piña coládu nedáte víc jak 12 dolarů. Nejbližší ostrovy, které jsou z Makunudu vidět, jsou vzdáleny zhruba nějaké 3-4 kilometry. Tady v žádném případě vás nebude na ostrově rušit žádná bujará zábava z jiných ostrovů. A svým způsobem si díky tomu množství návštěvníků, které je tady ve srovnání s jinými ostrovy, užijete takový, řekněme, sociální detox. To množství návštěvníků hraje samozřejmě i velkou roli poskytovaných službách. Maledivy, možná už jsem zmiňoval v některých z předchozích videí, jsou pověstné a svou péčí o vás, o návštěvníky ostrova, a tady na Makunudu je to jenom potržené. V jižní části ostrova, aspoň místní říkají, je nejlepší část útesu pro šnorchlování. Je tady vidět celá řada různobarevných rybek. Můžete sem tam zahlédnout i malé žraloky, kteří jsou 1 až 2 týdny staří. A při šnorchlování akorát pozor. Můžete se velice snadno na korálek zranit, protože jsou velmi tvrdé. Ale také dávejte pozor na to, abyste vy nezranili ten korál, protože přeci jenom se jedná o živý organismus a svým dotykem můžete ten korál poškodit. Pokud byste chtěli zjistit více o tom, co a jak s korály, tak se můžete spojit s místním dive centrem a centrem pro vodní sporty, kde právě tady za tou zátokou vzadu provozují i školku nebo plantáž na podporu rozmnožování korálů. Samozřejmě díky oteplování oceánů a moří, tak i zde nějakým způsobem dochází k úbytku těch korálů. Nicméně zdejší personál se snaží přírodě pomoci, tak aby se korály a to jejich množství navrátilo do původního stavu. Všechna ubytování tady na Makunudu nabízí absolutní soukromí. Dopředu se dostanete na pláž a tady vzadu potom je východ do těch uliček, silniček, které jsou tady na ostrově. A tedy pokud odpočíváte, relaxujete před svým bydlíkem, tak vás nikdo nebude rušit tím, že by různě procházela podobně. Kromě relaxace, koupání, vodních sportů je možnost také na Makunudu navštívit spa lázně. Dvě dámy, které jsou tady aktuálně z Bali, tak nabízejí nepřeberné množství masáží od uvolnění krku až po shiatsu masáže. A je to vlastně skvělé, když sem přijedete rozlámaní z letu, tak užít si právě tady ty lázně, tak aby vám zdejší dámy pomohly. Díky tomu, že ostrov Makunudu je, řekněme, tradičním maledivským ostrovem, nejsou tady žádné motorové dopravní prostředky, pokud nepočítáme lodě,
tedy všechny ty cestičky můžete využívat naprosto bez bot a na boso a strávit tak týden, dva bez bot a užít si ten písek, který je tady. Pouze pozor, občas a především pak večer tady běhají uliťáci, kraby, kteří se přesouvají od oceánu zpátky do té džungle a můžete vidět celou řadu ještěrek. Také je tady několik různých druhů ptáků, od volavek přes kaloně, kterého znáte nejspíš z předchozích videí, můžete zahlédnout. A pak je tady i několik nelétavých ptáků, takový bílý. Zrovna když jsme tady byli, tak měli vyvedeny mláďata, která jsou černá, taková chlupatá, vždycky vás přijdou pozdravit, jak se máte. Pokud jste ještě nikdy neskusili Maledivy, určitě to stojí za zvážení. Nicméně pozor, vemte si sebou dobrý opalovací krém, protože to sluníčko tady umí být velmi ostré, aspoň 30, ne-li 50. Koukejte nad svoje hlavy, protože padající kokos umí udělat velkou neplechu. Ostatně je to jedno ze tří nejčastějších zranění tady na Maledivách. A tím třetím potom je úraz na korálech, tak jak jsem zmiňoval, korály jsou tvrdé a určitě nechcete dojít k úrazu při koupání. Další možností zábavy tady na Makonudu, na recepci si půjčíte badmintonové rakety a můžete si zahrát badminton, případně se připojit k místním na místní ostrovní fotbalovou ligu. A pokud se trochu skloní slunko, tak tady v okolí palem opravdu si ten badminton můžete užít. Další možností zábavy, pokud byste chtěli trávit čas ne u vody, ale uprostřed stínu, tak uprostřed ostrova je tady stůl na stolní tenis. Samozřejmě je potřeba přihlédnout na tom, že se nachází v divoké přírodě, ale v pohodě si tady plácnete taky ostrovní stolní tenisovou ligu. Co se týče trávení volného času, tak jsem ještě nezmínil, že v hlavním baru můžete půjčit různé karty, šachy, petang, případně na baru užívat drinky. Stejně tak můžete navštívit Centrum pro potápění a vodní sporty, které se nachází tady kousek od recepce, kde pokud nejste certifikovaným potápěčem, tak pětihvězdičkové pady Centrum vám pomůže získat certifikaci, můžete zkusit ponor na zkoušku. A pokud jste certifikovaným potápěčem, tak se můžete dostat na spousty různých lokalit, které jsou tady v okolí k dispozici. To množství míst pro potápění, které je tady v okolí k dispozici, je opravdu velké. Nejdelší cestu, kterou jsme absolvovali, tak byl nějaký shark point, zhruba 25 minut lodí, dhony. Jezdí se tady těmi tradičními dhony. Ostatně nepatří mezi nejrychlejší, ale patří to tady k té zdejší kultuře. Je to taková pohoda na vodě. Koukněte ostatně, jak taková dhony a ponor z ní vypadá. Kromě potápění, pokud nechcete úplně skákat pod vodu a zůstat suší, můžete zvolit, ať jsou to šnorchlovací různé výlety, ať je to šnorchlování právě se žraloky vouskatými, kteří jsou tady u toho mola. Koukněte, jak takový žralok vouskatý vypadá. Jsou naprosto bezpeční a nic vám neudělají, ale stejně tak můžete jít šnorchlovat s želvami a nebo pomoci s právě péčí o korály, anebo zvolit nějaké další výlety, ať je to rybaření, ať je to při západu slunce útěk na sandbank, na takovou písečnou kosu, kde v podstatě jste úplně sami. Co se vodních sportů týče, tak máte možnost si zapůjčit, ať už je to třeba surf nebo paddleboard, za rychločlunem potom vodní lyže, či takovéhle čluny, kdy můžete krásně obpádlovat
nebo obveslovat, obpádlovat celý ostrov a poznat tak ostrov z úplně jiné perspektivy. Pokud byste rádi zkusili šnorchlování, tak v rámci All Inclusive si můžete zapůjčit výbavu pro šnorchlování zdarma, nestydí vás nic a můžete kouknout právě na ty krásy korálových útesů, které jsou tady kolem celého ostrova. Pokud jste milovníci jogy, tak tady v Centru vodních sportů se můžete přihlásit i na jogu a je to právě při západu slunka, takže si můžete užít. Pokud nemáte třeba podvodní kameru, můžete využít půjčovny tady GoPro. Obešli jsme téměř celý ostrov, jsme naspět v recepci, kterou můžete buď to projít zpátky na ten bar, kde jsme byli na začátku videa, případně se vydat doprava tady na tu pláž, která má opět ten skvostný bílý písek a můžete užívat pohody na slunku. Pokud byste chtěli naprosto neobvyklý kulinářský zážitek, tak tady uprostřed ostrova je taková chatka, kde si můžete vybrat z menu, které je tady k dispozici. A tím hlavním chodem je tady langusta a můžete si užít večer takový intimní, naprosto izolované části ostrova s výhledem na oceán, kde o vás bude opět perfektně postaráno. Ostatně i noční procházky tady po ostrově Makunudu jsou velice příjemným zážitkem, protože jsou tady takové lampy, které co pár kroků osvětlují příjemným žlutým světlem tady tyhle ty uličky a je velice příjemné pozorovat zdejší faunu, floru i v nočních hodinách. Ať už preferujete vodní sporty, potápění, koupání v oceánu, klid ve vlkách, užívat si baru, já si myslím, že všechny tyhle atributy ostrov Makunudu naplňuje, kombinováno s naprosto perfektním kulinářským zážitkem a relativně malým obsazením návštěvníky. Není nic jiného, než zkusit ostrov Makunudu na vlastní kůži.